tudo. Tata to možná pochopí dřív jak ty. Tři. Když takhle si to rozdělím. Tak, z pravé strany vemu ten spodní a mezi ty horní dva koukej. Vidíš? Teďkom zase vemu tady z té strany. Vemu na tu levou stranu a zase to takhle protáhnu. No. Vemeš. Zase uděláš takhle. Vidíš? Zase to je ten spodní nejbliž a my zase ty hořejší dva mezi hořejšího. No. Tady ten, tam ty dva. Tady ten, ty dva. A musíš to furt utahovat. Koukej, to jde. No, vidíš, už ti to jde, koukej. Kde začneš? Tady. Kde začneš? Tady. No tady je taky koukej, to jaký vytvrnej. Tady odsaď, mezi ty dva. To je taky vytvrnej, vidíš, jo? No, ten prdne hned teď. Spodem se vrátím. Ty jsi to rozházel teď. Teď víš rovno. Už jsme to, už mu to uteklo. Kdyby se mi to dělal? Co? To je takhle. Řízme. A proč? No, já se to. A strkej tam palec a máš ho pryč. Já mám jenom 5. Zvolená zpátka. Třeba to stojí ten film. Hele. Kolik stojí ten film? 230. Když ho celý život ten. Když ho vytočíš. Na jak dlouho je to? Hodinu a půl. Tak, co se to vidí? To je barevné. Když to mám takhle, tak jaký mám to dělat? Tak si to rozhoď. Když to mám rozhodnit? No. Tak tohle ten procházel tak. Asi zřejmě. To máš nějaký divný chodče. Pojď! To už takhle jsme tady ještě trošku. Minko! Já to rozhodnu, jak se tady zmotoval.